Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu sčítání 4, plus 3, plus 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle obrázku doplňte příklady a vypočítejte je. Tak rádi bychom si postavili takovouhle stavbu z krychliček. Kolik červených a kolik modrých si připravíme? Tak tady je to rozložené. Tady červené, 1, 2, dvě krychličky a modré. Tady to Matýsek ještě rozkládá a já to ale spočítám. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No a lehce vypočítáme. 9 jsem si rozložil na 8 a 1 a těch 8 jsme přidali k těm dvěma a máme tady 10 plus tahle, ta 1 rovná se 11. Takže na postavení takovéhle stavby potřebujete 11 krychlíček. Podíváme se na druhou stavbu a zkusíme zjistit, kolik krychliček je zapotřebí tady na to. Červená, tohle vypadá na dvě. Aha, ne dvě červené, ale tři. No jo, na čem by tahle ta stála, ta by tady poletovala. To jsem úplně zapomněl. Tak, modré, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A tady zadu, pod tím, tady ta. Je ještě jedna, takže 8. Tak, teď to mám spočítat. Zase jsem si těch 8 rozdělil, abych tady dostal dohromady 10 takže 3 plus 7 rovná se 10 a 1 k tomu 11, takže 3 plus 8 rovná se 11, také 11. Takže 11 vám bude stačit na tu předchozí stavbu a 11 krychliček vám bude stačit i na tuhle tu stavbu. Tak dejte se do stavění.